Vítejte u našeho dnešního pohledu na zajímavé podklady. Tentokrát se ponoříme do světa bojových umění. Konkrétně na blížící se mezinárodní seminář Karate Do. Máme tady stručné oznámení o téhle akci, bude koncem září v Hranicích. V Hranicích, ano. A my se dneska podíváme, co to vlastně obnáší, kdo zatím stojí, co to slibuje a proč by to mohlo být zajímavé pro lidi, co dělají karate u nás. Tak pojďme na to. Hned na začátek mě tam, musím říct, zaujalo jedno spojení, nebo vlastně dvě jména. Ano. Ten seminář povede sensei Nelson Carrion, technický ředitel Institutu tradičního Karate Do. A co je fakt důležité, je uváděn jako přímý žák legendy mistra Nishiyamy Hidetaki. Nishiyamy, jasně. A to druhé jméno je náš sensei Petr Skryja, prezident Českého svazu tradičního Karate Do. A tohle spojení, to je právě fascinující. Máme tu mezinárodní kapacitu s přímou linkou na ikonu karate, přesně. Která přijede do, řekněme, menšího města v Česku a spolupracuje s šéfem místní organizace. To podle mě není jen taková zdvořilost. Myslíte, že to něco naznačuje? No, naznačuje to podle mě promyšlený přenos know-how a taky posilování téhle konkrétní linie karate u nás. Rozumím. Takže nejde jen o to jméno lektora, ale i o tu tradici, kterou nese. Přesně tak. Pojďme tedy k těm základním faktům z toho oznámení. Takže kdo? Sensei Nelson Carrion a spolupráce se senziem Petrem Skryjou. Ano. Kdy? 27. a 28. září. A kde? Hranice. Česká republika. To jsou ty pevné body. Jsou. A u sensei Carriona je fakt klíčové si uvědomit, co to znamená být žákem Nishiyamy Hidetaki. Můžete to trochu přiblížit? Pro lidi, co se karate věnují déle, je Nishiyama prostě pojem. Synonymum pro hluboce propracovaný systém. A být jeho přímým žákem většinou znamená, že ten lektor byl formovaný nejen technikami, ale i něčím víc. Ano, celou tou metodikou, filozofií. Od senseia Carriona se dá čekat, velký důraz na tradiční pojetí karate do. A co to znamená v praxi, ten tradiční přístup? Často to obnáší nejen technickou preciznost až puntičkářství, ale i hluboké pochopení biomechaniky, jak tělo funguje, jak generovat maximální sílu s minimem úsilí, což je mimochodem. To zní užitečně i mimo karate. No jasně, ale zpátky k tomu, nejde jen o to memorovat techniky, ale chápat principy za nimi. Je to cesta, jak říká to slovo do. To je důležitý kontext, ano. A ta česká strana, role sensei Petra Skryji a Českého svazu tradičního karatedu, jakou to má váhu? No obravskou. Zajišťuje to legitimitu, organizační zázemí. Takže to není jen nějaký náhodný import. Přesně. Ukazuje to, že seminář má podporu a relevanci v rámci české struktury tradičního karate. Sensei Skryja jako prezident svazu za to vlastně ručí. Za kvalitu. A zajišťuje, že to zapadne do kontextu rozvoje karate u nás. Aha. Pro účastníky to může znamenat i lepší komunikaci, organizaci, možná i lepší přizpůsobení obsahu, potřebám místních. Takže ta synergie, mezinárodní expert a lokální zastřešení by měla být pro účastníky plus. Dobře, základy máme, ale co konkrétně ten seminář slibuje? To oznámení je plné lákavých slov. To bývá. Píšou 2 dny silného tréninku, hluboké znalosti, inspirace od mistra, zdokonalení dovedností, navázání kontaktů a prožitek ducha bojových umění na nejvyšší úrovni. Tady to začíná být hodně zajímavé. Co si pod tím představit? Je to reálné? No, pojďme to rozebrat. 2 dny silného tréninku a zdokonalení dovedností. To je asi to nejhmatatelnější. Jasně, fyzická dřina. Dá se čekat intenzivní fyzická aktivita, zaměřená na techniky karate kichon, kata, možná kumite. Ale vzhledem k lektorovi a té linii nečekal bych jen mechanický drill. Takže spíš než jen opakování, taky vysvětlení toho proč. Proč se to dělá takhle. Přesně tak. Důraz bude nejspíš na pochopení principů, jak funguje postoj, jak rotace boků generuje sílu, jak dýchání ovlivňuje výkon. To je ten rozdíl. Jo, mezi cvičením a skutečným studiem, pod vedením někoho, kdo má ty znalosti přímo od zdroje, jako byl Nishiyama. Dobře, a ty hluboké znalosti, co to může být? Může to být teorie pohybu, ta biomechanika, o které jsem mluvil, ale možná i strategie, aplikace technik z kata. Tomu se říká bunkai.
Bunkai, ano. Což je vlastně analýza a praktické využití pohybů z kata, třeba v sebeobraně, a vzhledem k tomu důrazu na do v karate-do. Myslíte filozofii? Přesně. Nelze vyloučit ani diskuze o filozofických aspektech. Etika, sebeovládání, ta cesta bojovníka. Rozumím. Takže je to fyzické, intelektuální a možná i trochu filozofické. Co ty další body? Inspirace a prožitek ducha bojových umění. To zní dost abstraktně. Jsou abstraktní, to jo. Ale často jsou tím, co si lidi odnášejí nejvíc. Ta inspirace může přijít už jen z pozorování mistra. Jeho soustředění, preciznost, energie. Jen ho vidět cvičit. Přesně. Setkání s někým, kdo tomu zasvětil život, může být samo o sobě strašně motivující. A ten duch bojových umění, to je o atmosféře, o respektu v dojo, o sdílené vášni, o soustředění, o překonávání limitů. Je to prostě kombinace disciplíny, úcty a společného úsilí. To se těžko popisuje, ale člověk to hned pozná, když tam je. Cítí to, jasně. A poslední bod byl navázání kontaktů s dalšími cvičenci. To asi není třeba moc rozebírat. Ten komunitní aspekt je v bojových uměních vždycky silný. No jasně. Semináře jsou skvělá příležitost potkat lidi se stejným zájmem. Z různých klubů, měst, možná i zemí. Sdílet zkušenosti. Přesně. Porovnat přístupy, najít nové přátele, tréninkové partnery. Vytváří to pocit sounáležitosti, širší komunity. A to je pro motivaci, zvlášť dlouhodobou, hrozně důležité. Oznámení cílí na praktikanty a nadšence karate. To je docela široké. Dá se odhadnout, pro koho by to mohlo být největší přínos. Začátečník, pokročilý. Z povahy lektora a toho důrazu na tradiční linii bych řekl, že nejvíc si odnesou ti, co už mají nějaké základy a hledají hlubší porozumění, zpřesnění techniky. Začátečník by mohl být trochu zahlcený. Možná. I když i pro něj to může být super inspirace vidět takového mistra. Na druhou stranu pokročilí cvičenci, instruktoři, ti tam můžou najít nové nuance, metodiku nebo korekce chyb, co už dělají léta. Takže vlastně pro každého, kdo se zajímá o tradiční karate a chce pochopit tu linii Nishiyama. Přesně tak. A tady se to hezky propojuje s profilem člověka, co se chce fakt učit. Rychle a do hloubky. Aha. Tenhle seminář nabízí přesně tohle. Koncentrovaný balík informací a praxe ve 2 dnech. Nové perspektivy díky mezinárodnímu lektorovi. Možnost zažít tu komunitu. A potenciálně zažít ty aha momenty. Kdy člověku něco sepne. Jo. Ať už v technice nebo v chápání celého systému. Je to prostě efektivní způsob, jak se posunout. Zajímavé je i to místo, hranice. Jak jste říkal, není to zrovna metropole. Co nám to říká o šíření tradičního karate u nás? Je to nějaký signál decentralizace? Může to být víc věcí najednou. Jednak to může ukazovat na silnou základnu nebo aktivní klub tradičního karate právě tam. Možná odtud pochází sensei z Krija, nebo tam má svaz centrum. To dává smysl. Druhák, hranice mají docela strategickou polohu. Jsou dobře dostupné z Moravy, Slezska, ale i z Polska, Slovenska. Což u mezinárodního semináře hraje roli. Aha, takže logistika. A za třetí, může to být i vědomý krok. Ukázat, že špičkové akce nemusí být jen v Praze nebo Brně. Že tradiční karate žije i v menších městech. Podporuje to dostupnost. To ano. Když mluvíme o tom tradičním karate-do a linii Nishiyama, jak moc se to liší od jiných přístupů, třeba těch víc sportovních? Není ta tradice někdy trochu brzda? To je dobrá otázka. Tradiční tady neznamená nutně zastaralý. Znamená spíš důraz na kontinuitu, na hlubší principy, často i na komplexní rozvoj člověka. Nejen bojové schopnosti, ale i charakter, etiku. Takže komplexnější pohled. Přesně. Nishiyamova škola je známá systematičností, důrazem na biomechaniku, pochopení aplikací, to bunkai. Sportovní karate se často soustředí víc na pravidla soutěží, rychlost, body. Jiný cíl. Jiný cíl, jiná metoda. Tradiční přístup může být pomalejší, detailnější, celoživotní cesta studia. Není to lepší nebo horší, je to prostě jiné. Pro někoho může být tradice svazující, pro jiného je to zdroj hloubky a autenticity. A tenhle seminář je zjevně pro ty druhé. Dobře, a teď prakticky. Co si účastník reálně může odnést z takového 2denního ponoru? Kromě bolavých svalů samozřejmě. Kromě té příjemné únavy, několik konkrétních věcí.
Za prvé, technické korekce. Často stačí malý detail a změní to celou techniku. Jasně. Za druhé, hlubší pochopení principů. Proč se něco dělá tak a tak? Tomu umožní se zlepšovat i dál, nejen kopírovat. Rozumět tomu. Za třetí, novou dávku motivace a inspirace. Vidět mistra, trénovat s nadšenými lidmi, to dobíjí baterky. A za čtvrté, ty kontakty a pocit sounáležitosti. I 2 dny, pokud jsou dobře vedené, můžou být silný impuls. Nasměrovat trénink na měsíce dopředu. Ještě mě zaujala ta fráze prožitek ducha bojových umění na nejvyšší úrovni. Už jsme se toho dotkli, ale co si pod tím představit právě tady? Jak se ten duch projeví? To je to nejméně uchopitelné, ale možná nejdůležitější. Může se projevit v přístupu senseje Karyona, v jeho nárocích, ale i respektu k žákům. V té atmosféře. Ano. V důrazu na etiketu, soustředění, vzájemnou pomoc. V atmosféře v dojo, kde se mísí pot, úsilí a tichné porozumění. Může to být i ve způsobu, jak propojí tu dřinu s mentálními a filozofickými aspekty. Jak vysvětlí nejen, jak udělat techniku, ale i proč a jaký to má smysl v širším kontextu. Je to často o osobním charismatu a hloubce lektora. To se přenáší na lidi. To se musí zažít. Zdá se mi, nebo jsou takovéhle mezinárodní semináře s lektory, co mají přímou návaznost na ty zakladatelské linie, poslední dobou u nás populárnější? Je to jen můj dojem? Myslím, že to není jen dojem. Je vidět obecně zvýšený zájem o autentické zdroje. O hlubší studium v mnoha oblastech bojová umění nejsou výjimkou. Čím to je? Možná je to reakce na určitou povrchnost, komercializaci. Lidi hledají kvalitu, návaznost, něco, co má historii a hloubku. A samozřejmě globalizace a snadnější cestování tomu pomáhají. Přivést špičkového lektora je dneska logisticky snazší. Určitě. A pro místní komunity je to obrovská příležitost. Získat přístup ke znalostem, za kterými by jinak museli cestovat daleko do zahraničí. Takže ano, viděl bych v tom trend hledání kvality a autenticity. Takže když to shrneme. Vypadá to, že ten mezinárodní seminář Karate Do v Hranicích na konci září je fakt pečlivě připravená akce. Zdá se. Máme tu kombinaci mezinárodní autority Sensei Karyona s tou přímou linkou na Nishiyamu a silného lokálního partnera Sensei Petra Skryu a jeho svaz. Ano. Slibuje to nejen intenzivní trénink zaměřený na techniku a principy, ale i hlubší znalosti, inspiraci, posílení komunity. Je to zjevně příležitost pro vážné zájemce o tradiční karate. Ponořit se na 2 dny do studia pod vedením světového experta. Přesně tak. A jako myšlenku na závěr bych možná ještě rozvinul ten pojem nezapomenutelný mezinárodní zážitek, co tam zmiňují. Ano. Mluvili jsme o tréninku, znalostech, inspiraci. Ale co ještě může udělat ten zážitek fakt nezapomenutelným? Kromě té dřiny na tatami. Co myslíte? Možná právě ten mezinárodní aspekt. Setkání lidí z různých kultur, které spojuje stejná vášeň pro karate. Aha, to setkávání. Jo. Sdílení osobních příběhů, jak se kdo ke karate dostal, co pro něj znamená, možná i ty neformální chvíle. Společná večeře, rozhovory po tréninku. Tyhle lidské interakce a kulturní výměna často utkví v paměti stejně silně, ne-li silněji, než konkrétní technika. Budují mosty a obohacují nás způsobem, který samotný trénink nedokáže. To je zajímavý pohled, který rozšiřuje význam té akce za hranice tělocvičně. Zdá se, že tenhle seminář má potenciál nabídnout opravdu komplexní zážitek. Vypadá to tak. Tím jsme pro dnešek asi vyčerpali náš pohled na tohle oznámení. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit na další příležitost, kdy se společně podíváme na zajímavé podklady.